Vítejte zpět, dámy a pánové, je to drtivá porážka. Po kvalifikaci jsme zredukovali startovní pole na polovinu. Postupuje jen dalších 12. Mezi nimi jsou tanečníci Arthur a Jesse, jižanský kovboj Travis Mitchell a páreček policajtů Kevin a Nick, taky cukrář Andrew. Ale ještě se máte na co těšit. Vyhazovy a pády teď budou mnohem, mnohem tvrdší. Tady vidíte proč. Naše další výzva. Zametač. Soutěžící budou stát na 3-metrových kůlech a musí se udržet, aniž by je smetlo otáčející se rameno, které mění rychlost i výšku. Prvních 6 schozených bude venku ze hry. 50 tisíc jim uteče. Ostatních 6 postupuje dál, ale to neznamená konec zametání. To je pravda. Zametač bude pokračovat, dokud zůstane poslední soutěžící na kůlu. Ten si odnese bonus $1000. Dobrá, soutěžící jsou připraveni. Rozjedeme zametač. Jsi nervózní? Pane bože. Už jen stát tu není legrace. Ten týpek je na to hrozně velký. Seš hrozně velký. Tak už to konečně pusťte. Je čas na hru. Podívejme se, jak si poradí Jessie Durenová před zametačem se svou pozicí favoritky. Pro začátek to není zlé, ale zametač bude silnější. Jen pojď, baby! Jen pojď, baby! Tak pojď! 38letá triatlonistka Kim vypadá trochu vystrašeně. Tak pojď, to zvládnu, to zvládnu! Soustřeď se! Ruben Sears to skoro neustál. Není úplně nejlepší strategie předstírat soustředěnost, když se tu točí rameno. Ale zametač si našel první oběť. Kim je dole. Bohužel, sporty v triatlonu se až tak nezabývají výskokem. To je spíš souboj se zemskou přitažlivostí. Máme prvního soutěžícího venku, musíme jich vymést ještě 5, než se dostaneme k bonusovému kolu. Bílý prej neumějí skákat! Koukni, jak si poskakuju já! Teď skáču skoro jako LeBron! Je to vejš, Pozor na pusu, zametač zvyšuje rameno a to je asi problém pro Amy, která měří jen 1,5 metru. Tohle už je fakt docela To je naše Amy, tělo má jako křehoučká květinka a pusu prořízlou jak dlaždič. Do toho! A Amy padá, Glenn Mary jde hned po ní a ještě k tomu Ruben. Jen tak jako by nic a další 3 jsou ze hry. Podívejte se na to ještě jednou. Zametač se rozhodl, že Amy je na tuhle hru moc malá a poslal ji rovnou k vodě. Glenn si taky moc nevyskočila a dostala ramenem do břicha. Ruben se tak soustředila, že si zametače ani nevšimla. Vy dva zelenáči, už koukejte spadnout! Jessin proslov a počty jsou překvapivě správné. Musíme vymést ještě 2 soutěžící, aby si to zbylých 6 mohlo rozdat o bonus v hodnotě $1000. Jessie teď měla na mále. Ale padlo to na Davida Andersona. Podívejte doslova a do písmene dal poslední sbohem 50 tisícům. Což znamená, že zbývá vyřadit ještě jednoho, než nám zbude posledních 6 hráčů bojujících o bonus. Jsem poslední holka, která vydržela. Ta je neskutečná. Až tak neskutečná není. Jessie překonává tyč jako v práci. Správně, Johne. Podívej se na to. Go, go, holka. Někdo už musí být unavený. Já zvedám 122 kilo. Kevinova výška už pomalu pracuje proti němu. Ještě jednou? A je to. Ještě jednou. Pastor Jerry má taky o kousek blíž k Bohu, jak je dobře vidět. Zametač si začíná na soutěžících vybírat svou dungeone. To je ten správný čas, kdy nastupuje souboj silné vůle a soustředěnosti. Pastor Jerry, je to on, kdo padá. A Arthur Jezík ho i hned následuje. Andrew se vyškrábal zpátky, to je neskutečné, pojďme se na to podívat ještě jednou. Jerry byl patrně tak unavený, že si chtěl dát šlofíka. Arthur myslel, že Jezovými rukama zastaví zametačovo rameno, což, jak pochopil i Andrew, nebyl moc dobrý nápad. Andrew souhlasí a škrábe se rychle zpátky. Potřebovali jsme už jen posledního vyřazeného. A protože Jerry šel do vody jako první, Arthur se protančil do dalšího kola spolu s dalšími 5 soutěžícími. Teď nastává bitva o bonus $1000. Tak honem, chci tu tisícovku. Kdo tady chce tisícovku? No tak. Ale to je konec. Ten velký obr je dole, takže Kevin nic nedostane. Potřebujeme ještě 3, ať víme, koho vyplatit. Travis padá? Ne, nepadá. Jsem zase tady! Kriste pane, spadni! Ale Travis svým výstupem nějak podráždil Jesse. A Travis znovu jen tak. Ale teď vážně, už spadni! Proč nespadneš sama?
Konečně, Travis padá, takže Jessie narážky našli odezvu. Ale Jessie přestala dávat pozor, takže to schytala do břicha a tím pádem zbývá vyřadit jednoho posledního. Vyhraju to! Kdo vydrží a sebere $1000? Bude to policejní absolvent Nick, který byl tak skvělý v kvalifikaci, nebo Andrew, který pracuje v cukrárně? Na Andrewovi začíná být vidět vyčerpání a ani se mu nelíbí, jak s ním Nick mluví. Ale nakonec je to Nick, kdo padá. To asi tím, jak moc mluvil. Cukrář a jeho výhra. Cukrář tedy postupuje dál spolu s Nickem, Travisem, Kevinem, Jessie a Arturem. Ale ještě než dojdou k finálovému hřišti, čeká je poslední výzva, kterou musí překonat. Vítejte zpět v drtivé porážce. Show, kde ostatní riskují vážná zranění, abyste se jim vy mohli smát. Jo, zametač vyřadil ze hry 6 soutěžících a tak máme semifinálovou šestici. Kevin Sheriff Ashmush, Jessie Go-Go Durenová, Nick diplomovaný Polda Leland, Andrew Cukrář Ritter, Arthur Jazzové ruce Sevcik a jižanský kovboj Travis Mitchell. Z těchto 6 se jen 4 podívají za bránu finálového hřiště, kde se bude hrát o 50 000. Ještě jedna věc jim ale stojí v cestě. Pojmenovali jsme to Pomatený panák. Tohle se jim moc líbit nebude. Podívejte, jak to funguje. Celá atrakce má 4 části. Soutěžící jsou připoutáni k pomatenému panákovi, dokud nejsou pomatení. Potom jsou vypuštěni a musí se dostat až sem. Jeden vyhraje a postupuje. Ostatní musí zpátky k pomatenému panákovi a potom absolvují skoky přes červená plata. A když je hotovo, musí zpátky a znovu se točit. Zábava pro nás. Zlé časy pro ně. Jdeme na to, soutěžící jsou připoutáni. Hurá za pomatencem. Pomatenci. K té věci, co se točí. Roztoč to, pomatený panáku. Ten, kdo v každém kole doběhne první, postupuje do finále, kde čeká $50 000. Roztančené desky jsou nachystané, můžeme začít. První, kdo se dostane na druhou stranu, postupuje k finálovému hřišti. Takže šup do kolečka do kola a držme si palce, aby nikdo nevybouch. Go-go tanečnice Jessie Durenová si připomíná oběd. A šerif Kevin se drží očima nějakého pofidérního bodu. Arthur vyběhl první, předvádí pózy jako tombe, padebure a snaží se dostat k deskám. Cukrářský chlapec se jakž tak drží, šerif padá. Jazzové ručičky dorazily k rampě a Andrew je hned za ním. Šerifův svět se točí. Andrew padá, Arthur to možná dokáže, ale ne. Jak vidíte, až potud šlo všechno hladce, ale pak najednou právě tady, vidíte, jak přemýšlí, mohl být tudy, ale radši půjde tudy. Teď se musí vrátit na začátek a celé znovu. Zpátky na platformě Travis se rozhýbal a možná, že doleze o něco blíž k 50 000. Můžete někdo říct poručíkovi Žluťáskovi, aby se dal do pohybu? Šerif to zkouší, ale asi to nestihne. Travis bude první, kdo postoupí do velkého finále. Došlo jim, že to prohráli? Nejspíš asi ne. Travisy, pojď sem. Co bys chtěl vzkázat ostatním? Hodně štěstí, já už tam znova nemusím. Jenže oni ano. Druhá runda startuje, ještě 3 místa jsou volná a tentokrát to vezmeme přes červená plata. Cukrářský kluk už rozhodně nevypadá tak suverénně jako na zametači. Arthur si zkouší chorus line. Jessie nikdy nevynechá příležitost k opalování. 5, 6, 7, 8. Je to tanečník, kdo se prohopkal do vedení. A za ním leze zbytek. To vypadá jak vycházka malomocných. Ale cukrářský kluk by mohl... Ne, nemohl. Teď musí doplavat zase znovu na začátek. Jessie zkouší své pohyby. Ne, go-go. Arthur se stále drží, ale taneček radikálně zpomalil a bere to po jednom. Přibíhá Kevin se svými 3 metry výšky. Arthur visí na platu a modlí se k Bohu. To dáš! Kevin se snaží, už je skoro tam. Ještě, že tohle dělat nemusím. Souboj mezi Arturem a Kevinem. Kevin už je jednou nohou tam, ale Arthur to nevzdává. Kevin se natahuje, ale na špatnou stranu. A je dole, rovnou na pusu. Pusí až na začátek a celé znovu. Zpátky na start, Nick se do toho pouští. A je dole, Jessie jde hned za ním. A je taky dole. A ještě Andrew. Taky dole. Teda lidi. Máme tu absolventa policejní akademie nad go-go tanečnicí a nad cukrářským klukem. Tomu se říká horečka sobotní noci v Jersey. Arthur se odhodlal k pohybu a za pomoci svých jazzových tanečních schopností se plazí kupředu.
Vyškrábal se nahoru a získal druhé postupové místo do finále. Cukrářský kluk a šerif se znovu zatočí. Jaké to bylo, povídej. Víš co? Bylo to skvělý. Pomalu se hneme kupředu, třetí kolo a jdeme zpátky na tančící desky. Zůstali nám čtyři soutěžící. Do finálového souboje zbývá obsadit ještě dvě místa. Nepodceňujeme daň, kterou si pomatený panák vybírá na zbylých soutěžících. Pokaždé, když se musí znovu roztočit, jsou ještě zmatenější a ještě zpitomnělejší. Už nevypadáš sladce, cukráři. Vypadá, jako kdyby přemýšlel nad novou příchutí. Do toho, lidi! Cukrářský kluk se opět odhodlaně řítí na tančící desky. Třeba to dokáže. Tady ho máme. Dostal se přes první, dostal se přes druhou. Cukráři, díky moc, běž se usušit. Zbytek skupiny vypadá trochu stuhle, ale moment, Nick se odhodlává. Letí pěkně, střílí jako Polda, ale běží jako holka. A má to! Nick je třetím účastníkem, který postupuje do finále. Tohle vypadalo jednoduše. Tak jo, Jesse a šerif vypadají, že nepochopili, jak tančící desky fungují. Když je soupeř na tančící desce a ty na ní vkročíš, tak se deska roztančí. Když tam budeš stát jako hydrant, zatímco soupeř běží, tak se tomu říká, tady máš 50 tisíc. Podíváme se na průběžné výsledky. Arthur, Travis a Nick postupují a go-go tanečnice, šerif a cukrář si to rozdají o poslední volné místo ve finále. Vlastně počkat, cukrářský kluk nám to vzdává. Skončil. A teď je u Jill. Povídej, cukráři, přece to teď nevzdáš. Já musím. Bylo to náročnější, než jsi myslel? Snažil jsem se udržet rovnováhu, ale nešlo to. Už jsem ani nebyl schopný vyskočit. Po každém dalším točení mi bylo hůř a hůř. Budeš nám chybět, vedl jsi dobře. Přeju ostatním štěstí. Náš sladký kluk. Tak jo, jdeme zase na to. Zůstává nám tedy poslední kolo. Jesse versus Goliáš v královské bitvě ve skoku na vodě. Kdo získá poslední lístek na jízdu do finále? Jesse, co se ti honí hlavou? Kevine, ty máš stejnou strategii? Kde jste, kdo? Čeká na ně stále možnost 50 tisícové výhry. Do toho! Tedy vypadají hodně zmateně. Kéž bych si mohla ždip na mužskýho. Absolutně netuším, co to znamená. Jesse postupuje kupředu. Možná to není jen zmatená blondýna. Tak moment, ona na něj čeká, nebo co? Došlo jí, že vyhrát může jenom jeden? Jesse se znovu cachtá a to otevírá možnost postupu pro šerifa. Upřímně, vypadá hodně rozkymáceně, ale asi to není jednoduché, když měří 5 metrů. Nezapomínej, že nahoře je vzduch mnohem řidší. Odhodal se k pokusu. A začíná přihořívat. I takhle se dá přistát. Dostává se na první, ale běží i dlouhé bydlo. Doktora volíte do ambulance, prosím. Ale tohle ještě není cíl. Nebo tu chcete tvrdnout až do konce? Tak už se hněte! Myslím, že se tady díváme na trochu jiný druh pořadu. Počkej, ona se chystá něco říct. Jak je? No, to je hezké, chce si dát rande. Hele, ale za pár měsíců ta voda zamrzne. Ale Jesse vstává. A je na posledním kameni. Šerif se urputně snaží udržet na nohách, ale Jesse skáče. Hurá, postupuje holka! Takže Jesse Duranová nám zamířila do finálového kola spolu s jižanským kovbojem Travisem Mitchellem, Nickem Policajtem a jazzovým tanečníkem Sevcikem. Po pauze nás čeká finálové hřiště a cesta za 50 tisíci dolary, kterou podnikne čtveřice neohrožených už za pár chvil.